Právě jsme se sešli na Canon Fashion Workshopu, který probíhá tady. Canon pro vás připravil nejnovější techniku, kterou si teďka můžete rozebrat na naše focení. Myslím si, že na dnešním workshopu se sešla velice, velice rozmanitá skladba fotografů a hodně mě to bavilo. Lidi byli nadšený, co mi říkali, co budou pracovat, jak budou pracovat. Jsme si hodně z toho vzali. Takže holky začnou líčit a my se jdeme mrknout na fotky. Právě se nacházíme v Černošicích u překrásného moderního kostela a fotíme tady workshop Canon Moda. Fotíme tady jednoduchou fashion story, aby naši výherci viděli v reálu, jak probíhá to celé focení, že to není až tak jednoduchý, jak se možná zdá. Dneska nám ještě přeje počasí, že je pod mrakem, jo. Takže i odsaď ten záběr byl nádherný, jo. Ten portrét. Jo, to je ono. Ať je tam ta živost, jo. To je ono. Tak, držet to. Tak, krása. Když jsem se koukal na tu práci těch výherců, tak mě hodně bavilo, jak jsou pro tu věc nadšený, jo. Že zkoušeli různý záběry, zkoušeli experimentovat, i když třeba jsem jim říkal, jako lehce jsem je vedl, tak sami prostě byli kreativní a to mě na tom bavilo. Funguje, víš, co tohle vyretušuje? Ten strom dáme pryč a bude to čistěnký. Když jsem takhle viděla, řekla mi poměrně jakoby vzor v tom focení, takže mi to pomůže na té cestě se jakoby dál zlepšovat. A k tomu by mě dopomohla i ta technika, kterou nemám, až tak kvalitní, ale tak blíží se Vánoce.